Poslanci ve druhém čtení začali projednávat spornou mediální novelu, která má navýšit koncesionářské poplatky za Českou televizi a Český rozhlas a také rozšířit okruh plátců. Podle čtyřkoalice je to nezbytně nutné pro zajištění funkce média veřejné služby. Někteří koaliční poslanci dokonce mluví o tom, že kdyby se poplatky nezvýšily, byla by ohrožena demokracie v České republice. S tím ale kategoricky nesouhlasí opozice. Všichni, včetně Pirátů, kteří ještě nedávno byli součástí Fialova vládního kabinetu, mají výhrady. Hnutí ANO a SPD chtějí, aby se veřejnoprávní média financovala ze státního rozpočtu. Andrej Babiš dokonce řekl, že pokud vyhraje příští volby, poplatky zruší. Jednání až do půlnoci, případně ve středu. To si prosadili čtyřkoaličníci. Vyšší poplatky měly původně platit už z kraje příštího roku. Sněmovna ale nestíhá schvalovat zákony. Ta námi avizovaná účinnost v první polovině roku 2025 se podle mě může potkat s tím, aby nedošlo k nějakému zásadnímu omezení služeb. Ředitel veřejnoprávní televize totiž pohrozil, že pokud se poplatky nezvýší, může dojít na vyhazovy nebo se třeba omezí seriálová tvorba. Podle novely by se poplatek za televizi zvýšil na 150 korun měsíčně, za rozhlas na 55 korun. K původnímu návrhu velké mediální novely si poslanci připravili zhruba 30 pozměňovacích návrhů. Většina z nich je od opozičních zákonodárců. Předpokládá se, že ale neprojdou přes čtyřkoalici. Vláda přichází s nesmyslnými opatřeními, jako je internetová daň ve výši 2,5 tisíce korun ročně. Ten návrh by dopadl i na ty, kdo nemají televizi ani rádio, ale mají pouze chytrý telefon. Stejně tak se nám nelíbí rozšíření na firmy úplně podle nesmyslného kritéria, jako je počet zaměstnanců bez ohledu na obor. Podniky by totiž musely platit koncese i za ty zaměstnance, kteří se s televizí nebo rádiem v práci vůbec nesetkají. Hnutí SPD žádá mimo jiné zveřejnění platů zaměstnanců médií, veřejné služby nebo rozpočtu na tvorbu pořadů. Já nechápu běžným selským rozumem, proč Česká televize zatajuje svoje finance. No tak ve standardním životě, kdo takhle zatajuje, tak by znamenalo, že se tam krade. Jemu jsou opravdu trnem v oku média, která jsou objektivní a nezávislá. A my naopak takováto média považujeme za základ demokracie. Předseda ANO Andrej Babiš, který volá po zrušení poplatků, hned z kraje jednání komentoval nejnovější zjištění televizního regulátora. Titulek Rada pro rozhlasové televizní vysílání. Česká televize před eurovolbami porušila zákon. Zvýhodnila Fialu a spol. A myslíte, že to je něco nového? V evropské 27 převážují státy, které systém povinných koncesí nemají. Celkem jich je 17. Patří mezi ně třeba vyspělé severské země. Finsko, Švédsko a nebo také Dánsko. Zemí, které koncese platí, je celkem 10. Německo ale přemýšlí, že i ono od povinné platby upustí. Jakub Kokoška, CNN Prima News. A v poslanecké sněmovně.